Ahoj všem, zdraví vás Tesláček, dělám videa o Tesle, elektromobilitě, ale i technologiích. Dnešní video bude o schrnutí earnings callu Tesly, který proběhnul včera, takže dneska nebude live, to zná tradiční úterý v 8 hodin nebude, protože bylo včera v pondělí, Vypadá to, že se přesouvají call earnings cally na pondělí, asi kvůli tomu, že Musk je teď přestěhovaný do Texasu a změnil se mu trošku schedule. Takže pojďme na to. Budeme se dívat tady na ten deck, který vydávají vždycky Tesla hned po uzavření vlastně dne. Ten den, My mají earnings call, velmi krátce potom, po desáté hodině vydávají tenhle ten deck a potom z něho v podstatě čerpají na ten call a s tím, že jsou tam potom ještě nějaké otázky. Asi nejzásadnější věci jsou, že jedna, která se podařilo překonat předpoklady, podařilo se dodržet marži docela zajímavou na automobilový průmysl, vynikající v tomhle objemu. Tesla Model 3 se stala nejprodávanějším prémiovým sedanem na světě, překonala vlastně jak Bavorák 3, tak Mercedes E-Class. Co se týká Modelu Y, tak Tesla věří v to, že se stane příští rok nejprodávanější vozidlo vůbec. Co se týká modelu S a X, tak to by se očekává, že by se mělo příští měsíc začít prodávat, nebo respektive dodávat zákazníkům. Jo, tady First Delivers, model S start very shortly, takže začnou za chvilku. Co se týká Berlínu a Texasu, tak by to mělo být o tom, že by opravdu měly být rozjetý do konce roku 2021, s tím, že masová produkce potom. No, takže to asi tady z těch hlavních bodů. Co se týká Bitcoinu, tak Tesla 10% asi pustila. Tím, jak to brutálně vyrostlo, tak si chtěla vyzkoušet likviditu jakým způsobem to bude probíhat, takže si udělal takový test a prodala 10% Bitcoinu. <kým> Vidíte, že ta model S a X produkce tak je na nule, protože samozřejmě se předělávají ty linky a, a dělá se na tom, aby teď konce to začalo prodávat. Co asi budete slyšet, si myslím, negativního strhu, tak je tohle. To znamená, to jsou regulatorní kredity, které jsou velmi vysoký, zatím nejvyšší za poslední dobu. Takže se vsadím, že to bude zase plný noviny toho, speciálně ty, který nesnášejí Teslu. Jinak je to poprvé v historii, kdy Tesla překonala miliardu dolarů. Takže velmi dobrý úspěch. A tady to je docela zajímavé, to je, jaký auta se takzvaně trade inujou, to znamená, jaký auta se Tesle Tesla ve chvíli, kdy si kupuje ten zákazník Teslu. takže to je to říká takzvaný trade in, to znamená, že to vyměnějí vlastně to jejich stávající auto za Teslu. Tak tady vidíte, že v podstatě jako dvě třetiny aut jsou, jsou spíš jako levnější značky, Kdežto vlastně tak jedna třetina jsou prémiové značky a jenom dvě procenta jsou elektromobily. Takže je tady jasně vidět zaměření na to, že Tesla opravdu cílí a bere trh vlastně těm stávajícím automobilkám. Kdežto vlastně ty stávající automobilky se snaží targetovat tu Teslu, což vlastně z marketingového pohledu je strašně špatně, protože. Uh, samozřejmě <laughs> oni targetují na takhle malinkatej, na ten dvouprocentní trh, když to Tesla targetuje na 98% trh a to je přesně taky jeden z důvodů vlastně toho úspěchu té Tesly. Um, tady tohle to by mělo tenhle ten rok být realizovatelný, to znamená ta současná kapacita výrobní by měla být tenhle ten rok, to znamená, že by jsme opravdu se měli pohybovat někde kolem milionu vozidel tenhle rok. No a to asi bych takhle jako v rychlosti prošel potom, kdo byste samozřejmě měli zájem vědět víc do hloubky, tak se podívejte na ten včerejší call. Tady jenom na ten záznam vlastně. tady jenom bych ukázal vlastně čárty grafy, kde vidíte opravdu ten, ten brutální nárůst, ty Tesly, to jsou dodávky vozidel, kde samozřejmě tady je vidět, jo, jak, jak ten SAX tady v podstatě není, protože se nevyrábí, což právě způsobilo, jak vidíte, tady pokles v obratu, což si myslím, že bude další věc, který Tesla slahy 3 budou se kolem toho točit. Přitom je to naprosto logická věc, když prostě kvartál neprodáváte ty nejdražší auta, tak logicky vám klesne samozřejmě obrat a samozřejmě klesne vám tím pádem average selling price ale přitom se podívejme, že tady vidíte, že profit se zvedá, to znamená, i když oni jedou vlastně jenom ty, ty levnější vozy, tak se jim daří jako zlepšovat, zlepšovat zisk. A tady je to vidět marže se, jo, hrubá marže se jako velmi dobře drží, tady jde trošku i nahoru a to jsou výdaje kde tady možná zajímavý, když se podíváme na R&D, tak tady je vidět, jak Tesla úplně brutálně investuje do vývoje, jak opravdu neusíná na vavřínech a cpe peníze do vývoje, do nových fabrik, do prostě SKX a podobně. Tady vidíme poměr mezi obratem a zase nákladama, kde tady je vidět, že tady zapracovala velmi brutálně teda kde se jí dařilo uh, jakoby roz, rozšířit ty nůžky. Uh, tady už je to docela inline, jako docela, docela ve schodě, ale už se to tady začíná se trošičku rozvírat, což je vždycky jako lepší. Uh, horší by bylo, kdyby ta červená samozřejmě překračovala tu, uh, tu modrou. Jo, Tady máme cash flow, free cash flow, uh, volné peníze. Takže tady vidíme, jak, jak to brutálně kleslo to, to, ty volné peníze logicky, protože koupili za 1,5 miliardy bitcoinů. Uh, takže to se tady hnedka projevilo. Jinak tady taky drop teda v dodávkách energy, to znamená těch parvolů a megapeků spíš hlavně, protože tady se jim podařilo v těch posledních dvou kvartálech uzavřít obrovský díly s obrovskýma instalacemi, takže je to tady vidět. Tady je drop, nicméně Q to Q, jak vidíte, nebo respektive year to year, to znamená Q1 na Q1, je vidět, že tady je stejně nárůst. Jo, ale Q4 versus Q1 Uh, ne tolik. No a tady je taky vidět krásně nárůst superchargerů, který neustále vlastně rostou a neustále se rozšiřují. No takže co tomu říkáte? Zkusili jste na akcie vsadit předtím, než začal, než, než byly ty Q1 výsledky? Já teda jo, tak doufám, že to klapne, i když teda nevypadá to na žádný trhák. Každopádně děkuji moc za podporu všem vejm jednak sponzorům tohle kanálu, což je úsporný balík CZ a Highbike Morava, ale taky patronům a producentům tohohle kanálu, díky kterým já jsem schopen dělat videa jako tyhle ty pro vás, pro všechny, protože se věnuju velmi úzký skupině, velmi úzkému segmentu trhu, který samozřejmě nemá takovou masivní sledovanost, takže děkuji moc vám všem za podporu a jenom díky tomu jsem schopen to dělat. Pokud byste chtěli vidět celý ten záznam, tak je dostupný na mém webu Tesláček TV a nebo na Patreonu patreon.com lomeno Tesláček. Takže děkuji moc za vaši podporu, těším se na vaše komentáře a ať vám to proudí.